Ahoj a vítejte u dnešního videa. Vyrážíme! Na háček! Jako seš fakt hustý. No ty je debile. Kámo, děláš si prd. Toho natáčela na můj telefon. Já se nespojím. Ne! Partnerská hádka. Tvoj, co to je? To je jelej. Ona už je jistý. Dlouho jsme spolu nebyli někde na výletě a proto jsem si říkala, že teď, když jedeme na 4 dny na výlet tady po Česku, tak bych vás mohla vzít sebou, takže náš první výlet s kamarády. Vyrážíme okamžitě. Vyrážíme za 5 hodin. Jaký je to pátky? Madagaskar. Hlašu. Jedem. První zastávka, Kubi. Spokojený? Mě taky. Hrozně moc. Let's go. Oni nás vůbec neřešej. A už to je. Jo. Už jdou po nás. Už jdou po nás. Vybavni na ně. Do prdele. Sakra. Jsme v Polsku, klasicky jsme přejeli do Polska už minule a jsme tady tohle rozhodnutí udělali. Jdeme nahoru, je zima, já jsem nemocná, ale vypadá ten hrad hrozně hezky, akorát pokud se nám bude platit vstup, tak nemáme ani korunu. Vylezli jsme až úplně nahoru, tak je to další stup. Tak jsme nakonec zaplatili vstupné 30 korun, tak si říkáme OK. Tak teď to musíme jako tady všude prolézt. Je to součást jejich národního parku. Vítejte na Chujníku. To tady je hrozně hezké, jsme strašlivě vysoko. Takže pokud budete někdy na severu Čech, tak přejďte do Polska a stavte se sem. Akorát tady chtějí 12 korun za záchod. Pardon za tady tu vsuvku, ale když jsme se vrátili z chalupek, tak mi přišla spolupráce s kretama Picasso. Já už jsem se s nima dělala krety rok, 2 roky zpátky mám od nich. Tyhle krety na minulý mobil, tenhle ten docela iconic, který jsem nosila strašně dlouho, milovala jsem ho. Potom takový trošku estetik kret, ale všeobecně jsem vždycky měla nejradši, když jsem si na ten kret mohla udělat vlastní design z vlastních fotek. Můžu vám tady ukázat jenom v rychlosti, jak jsem si vytvořila tady tuhle tu koláž programu Canva a potom jsem si to dala na Picasso a udělalo mi to z toho takovýhle kryt. A tentokrát, jelikož se blíží Valentín, tak jsem si udělala taky takové tematické kryty. Tady tenhle ten právě z fotek z chaloupky, tady tenhle ještě z léta. A kryt, který mám teď na mobilu, mám složený zase opět z několika fotek. Jsou tu právě 2 fotky z chaloupek z místa, které jsem vám teď ukazovala. Kryty jsou pevné, odolné úplně všemu. Teď mám tady tenhle ten, který mám strašně ráda. A na Picasso právě mají valentínskou akci 2+1 zdarma, takže určitě objednávejte, protože myslím si, že je to ideální dárek právě na Valentín, který se blíží. A ke krytu si třeba můžete přehodit i jejich kabel na mobil, pokud nemáte nebo neustále ztrácíte jako já, tak tady tenhle ten, který je ten rychlo nabíjecí, máte to USB-C a Lightning, takže je úplně super. V popisku máte na Picasso odkaz a můžeme pokračovat ve vlogu. Cesta dolů, chytrý. Na Vánoce po mně chtěl jeden jediný dárek, nekoupila jsem ho. Pasuješ mě na rytíře, prosím? Musíš koupit nejdřív lásku. Ne. Tak já si ho dokoupím. Počkej, ne, lásko. No. Kolik to stojí? Zastávka číslo 2, Urbex. Zrcadlo klidně vem sebou. Lásko, nemusíš brát tu zrcadlo, já jsem si dělala srandu. Já jsem prostě naučený dělat věci. Lásko, dej ho tam spát. Ne. Já ho tady nechám. Já ho tady chci. Pojď, Máčku, pojď. Co mu dělat? First impression. Jo. No, ty si taky nezahrývá. Hele, pojď se podívat dovnitř. Lásko, oni nám zabírají ložnici už. Koukej na to. Hezký, veď? Hele, kuchyň. No? No, chceš? To je kamen. Krásný. Krásný. Tak jdem nahoru. Znám, zabral tu postel, že jo? Já jsem tady šel první, já jsem tady spadnul. A pak tady šel Kikina. Kristina se když si oblížil. Tak to bylo dobrý, no. Ženy, tady jsou zboží, tady moje lásko. To je fakt dobrý. To je fakt hodně dobrý. Pička jde teďka na bojovce s lampičkou a se správným mobitama. Hele, základ je... Odem kluci na srdcí v dveře. Zapomněla telefon v autě, že? Tak. Pápa. Kocoure v botách. Tak co? Už jsi tam? Máš to? Nemáš telefon? Mám jenom kameru. Aha.
Ztratila telefon. Neprovozovaný. Musíš se nejdřív dostat dovnitř. No, takže tady je akce, hledáme telefon. Anička teďka podezřívá mě a ještě tady tohle. Já si upřímně myslím, že on to někam zašantročil. Mega sas. Kiki, schoval ho ty někam? Takže já ho hledám. Kámo, natáčela na můj telefon, co už takový vlog. Hroty je bevile, lepší zůstanou. No a teďka jde do mého pokoje. Co šmátral, udělej no, šmejdíčku, šmejdíní. Já ho nemám, já jsem si vybal své pyžamo. Hej Siri. Já jsem to neukrad. Aha, takže to je asi v autě. Aha, a kdo to tam nechal? Aha, ještě lucerničku si si svítila pokoj. Víte někdo se mnou, prosím? Lucerničku, prosím, do ruky. Zapnout, zapni si to. Kamo, ty jsi to fakt vytratila na země, kam? Aha, už to zvodívala venku, tady. Kámo, I swear. Co ten telefon dělá? Kámo, já jsem šla tudy. Kámo, děláš si prdel. Ne, nedělám. Přestaň, kámo, já jsem v mojím. Tak vítejte u vaření s Kristýnou, Selmy a Jakubem. Počkej, ale macháš ty svoje vlasy do toho. Zeravá, jak máš 300 mamulky. Jedno kilo, třetina. Ale neumím tady ty počty. A proč to děláš tímhle, proč to neděláš kvedlačkou? A kde je ta kvedlačka? Kámo, tady je kvedlačka. Docela drama. Tady. Kde je ta kvedlačka? Ale já chci tuhle. Ale to neděláš jak babička. A co je to, na co to je? Tohle je prosím tě na... Takhle vidíš? Ještě vejď asi. No, vidíš to, to za to můžeš ty. Počkej, neříká si jednu třetinu. Jo, jo, ale to řídky jak prase. A právě by tam měla být ještě špetka soli, ale nevím, co je špetka. Lajbe, když nebudete chtít kupovat sůl, tak jako my jeden kilo, protože k čemu je jedno kilo soli na čtyři dny, tak mekáčej. To nás napadlo až po tom, co jsme koupili to pivo. Ale víš o tom, že když tam bude hodně mouky, tak už to budou lívance. Kamo, teď už to máme lívance. Ale tam máme hodně mlíka, kam. Musíš to takhle, musíš potom to v tou mísou takhle to a... Já si myslím, že to musí nechat odležet. Nepadu, nemusíš. Šmotrnalec. My prostě neumíme mluvit. Kam je na to? Tak jako když přijedete po dovolený, potřebujete dovolenou, i to těsto potřebuje dovolenou. To musí tak jako, víš? To není těsto na perníky, kámo. Musí to tak jako... No, čvachtat. No ne právě čvachtat. Plazit se trošku. Imagine, že bychom byli prostě v televize, říkali bychom lidem recepty. Čvachtat. Držíš mi to. Šmrdlato. Proč na tom videu nemáme hlavy? Já to spravím, dám to sem. Ne. Tada. Kam podle mě už je toho hodně. Vždyť tam toho Pojď Michej, takhle škrdlej, škrdlej to. Zaplasit to? Jo, červený. Kámo, to je méně špetka. Teď je to spasený. No, teď je to dobrý. Kdo si dáš, že si? Budeme potřebovat tu. Tuhle. Nabíračku. Strašně hustý. No je to akorát, takhle to vypadá. Jako jsi mohla jít. Chytrá. Podala jsem se. Už se dáváš ty tvoje hlánky sem nahoru. My děláme vody, kdo udělá nechci špáčinku, tohle je moje. Já už si myslím, že se ti to pálí, kámo. Kubičku, prosím tě. Ne, ne, dobrá. Krásná. Svojí, co to je, to je maska na ksicht, ne, taková ta, jak si kupuješ. To je láska. Ty seš nejšikovnější. Já vím. Tohle je Vláďová soutěžní pálačinka. Dělej. No, docela dopadla. Už máme stolování. A já vždycky udělám do řádku a potom sem dám šláčku a potom to zabalím. Ty taky koukám, děláš čárku. Právě jsme se vsadili, že v našem seriálu, na který koukáme společně, zbývají dva hlavní hrdinové. On si myslí, že zbývá jiný hrdina, než si myslím, že zbývá já. To znamená, že tadyhle je rybník a teďka se na to podívat, jak to v tom seriálu doopravdy je. A ten, kdo prohraje, já jsem půjde, přesvědčená, že já mám pravdu. Tak prostě půjde ve spodňárech do toho rybníka studeného. A už to tam je. Takže aktuálně se stalo to, že jsme hráli tady karty prší, měli jsme každý 10 karet, měli jsme dva balíčky. Nehráli jsme na speciální pravidla, že listový král bere 4 karty, protože na to posedové tady neměli. To není pravidlo, Kubi, já jsem to nikdy neslyšel tohle. Prostě to je VIP pravidlo, co znamená ty nejlepší. Nevyslel teď Kuba, tady jsme tohle hrál opravdu. Ne. No a prostě jsme řekli, že ti dva, co prohrali, hráli jsme jenom tady ve čtyřech, tak ti dva půjdu tady na strašidelnou horu. No. Na sjezdovku prostě výjdou pěšky až nahoru. Teďka večer. Čau. Se na ty zábery, co tam natočíte. Ještě budu něco natáčet tam, budu na smrt a budu tebe natáčet. Jo. Co je nějaká památka po mně. No, takže jsem to prohrál, já a Kikina. Dva, jedna, teď. Jezdíš na kole ve fitku skupinový lekce. Anglicky, jo? Spinning. Jo. V kafi je to látka, která ti podporuje. Profej. To výborně. Když piješ hodně, tak si... Alkoholik. Tři, dva, jedna, jdem. Máte plný dům. Anglicky.
Full House. Side chick, ale jako kráva, ale česky a hnusná. Šupka, prostě, kráva. Že, no to je hezky řečeno, ale jako, ne hezky řečeno, ale je to prostě tvoje druhá žena. Jako, že, Milenka. Jo, nevím. Co? Papuče, ale jinak. Bačkory. Jo, jedna. Bačkora. Konec! Jak mohla vyhrát tuhle hru? Jo, kámo! Jakoby hraje se tam hokej, arena. Ale o to nejde, já jsem pohodla jinak trochu. Takhle to přesně bylo a z toho jsme měli uhodnout. Že to byl zimní stadion. Tak. Jsi šikovná. A ty to okomentuješ jak? Máme výpravu do kopce, máme výpravu na kopec, na sjezdovku a máme koupání. To máme plodný večer, koukám. Tak jo, tak jdem na to. Jsem vás, noční výprava, tady jdeme někam na stezku, teda na sjezdovku. Bahno jak blázen, hlavně, že tady je sníh. Kámo, a jak to půjdem dolů, jako? Kouznám, kámo, po botách si jedem dolů. Žijete? Tyhle, oni tam někam zajeli. Já došla sem. Oni jsou tam někde zapadlí. Jdete ještě sem? Super, takže jsme se rozdělili. Pecka. No, tak jsem... Dobrý. Úkol číslo 2. Ty krásu. Hezky. Ah, jako jsi fakt hustej, máčku. Fakt hodně. O naučení zní, když neznáte terén ve vodě, skočit po břiše. Jaj, ne. Špatně. Nelez. Je dobré ráno. Dneska praktikujeme to samé. Let do džusu ráno, je to nejlepší. Kluci udělali snídaní. Slej. Se připravám vždycky tady jak v Likehouse. Víš, těma společnýma. Že? Vajíčka. Ještě se vzá to celá, tak dobrý, že? Pepřové, hraješ? Pepřové, dobrý? Halo. Poši. Nepřijde mi moc pepřové, ale... Bol to ten. No. Jsme na vyhlídce Stráž, kde jsou čtyři různé takovéhle vyhlídky, je to hodně. Je to hodně v moderním stylu udělané, má to tady i takhle na občerstvení, je to nádherné, je to zadarmo, doporučuju se sem podívat, je to asi nějakých 20 minut cesty z parkoviště, které je tady hned pod tím, trochu do kopce, ale worth the visit. Partnerská hádka v přímém přenosu. Ne. Bang, bang, bang! Jsme v ruinách nějakého polského sanatoria. Už jenom... To místo samo o sobě je dost strašidelný. Tohle. Urbex. Tady jsou i nějaký jako schody dolů. No už toho mám takový jako divný pocit. Ten žebřík.